Dobrý den, vítejte u sledování pořadu Connected, do kterého si zveme zajímavé hosty ze světa počítačů, internetu a mobilních technologií. Náš dnešní host založil ještě na vysoké škole společnost Safetyka Technologies, která se zabývá vývojem bezpečnostního softwaru. Já ve studiu vítám Jakuba Machdala, šéfa brněnské společnosti Safetyka Technologies. Vítej. Ahoj, děkuju za pozvání. Začnu zajímavou otázkou. Vy jste byli v soutěži D&D v České ano. televizi, kde jste žádali investory o investici, to bylo asi 2 roky zpátky. Nabídku jste dostali, ale odmítli jste ji. Nepřišla vám výhodná, litujete toho teď nebo ne? No tak vzhledem k události nějaké poslední doby, tak já si myslím, že určitě jsme toho nelitovali ani tehdy, ale o to víc toho nelitujeme ani dneska, takže teda aspoň já za sebe, pokud bych mohl mluvit, a předpokládám, že všichni ostatní společníci to vidí podobně. Na druhou stranu, tehdy, jestli si to dobře vzpomínám, to bylo za nějakých, to byla hodně malá valuace, teda jestli nějakých 50, snad nebo 40%, nebo no, takže bychom měli tu představu trošičku jinší, kdybych to tak asi jednoduše řekl. No. Já si myslím, že se to určitě vyplatilo, protože jste teď nedávno oznámili, no. že jste sehnali investora, který vaší firmu ocenil na 100 milionů korun, což je velice pěkný číslo. Odpovídá to současné hodnotě? No, kdybych to měl být úplně teda konkrétní, tak těch investorů vlastně bylo víc. Někdy bylo jakoby v poslední době třeba ta valuace byla vyšší. Kdybych to měl z hlediska finančních ukazatelů, tak přiznám se určitě to, jestli zatím ještě neodpovídá, ale vycházíme z toho jako pro nějaký budoucí vývoj. Vycházíme z toho, že ta hodnota toho vlastně, co my děláme ve smyslu příprava vlastně produktu Safetyka Endpoint Security a toho aktuálního stavu vývoje na bezpečnostním trhu, tak ta valuace by měla být velmi brzo i překonaná. Možná i více než pouze málo. Vy připravujete produkt pro firmy, který šéfům nebo manažerům umožňuje monitorovat zaměstnance, jak se chovají, co píšou, co na svém počítači dělají. A v uvozovkách takové špehování. K čemu přesně tenhle projekt nebo produkt je pro ty manažery dobrý? Já bych to určitě teda nenazval špehování, protože my v podstatě dáváme managementu a majitelům vlastně společnosti nástroj, kterým pomůže najít takzvané interní hrozby, jak my tomu říkáme. A když to vezmu z jedné strany, ten svět antivirů, firewallu, to jsou takové externí hrozby, kde firmy si pořizují tyto produkty k tomu, aby je ochránili před nějakými třetími osobami, hackery, víry a tak dále. Ale oni přichází někde z druhé strany světa a my vlastně chráníme proti, řekněme, problémům, které můžou způsobit přímo vlastní lidi. A teď bych určitě to nenazval špehováním, protože to je vlastně jedna z nějakých částí, co ten produkt v podstatě do určité míry umí, ale spíš vlastně odhalování těch problémů, které vznikají právě spojený se zaměstnanci. A není to pouze jenom o špehování, je to vlastně o tom, že ten zaměstnanec může udělat třeba chybu v tom, že někomu nějakému kolegovi pošle mail s citlivými daty a toto už samozřejmě pro firmu může být docela likvidující například. Takže to si myslím, že je ta hlavní přidaná hodnota v tom, co to těm firmám může i donést. Takže dalo by se říci, že třeba co se týče těch externích hrozeb, jakože útoky hackerů, jakože někde se chytne se vir a takovýhle věci, malware stáhne nebo cokoliv, že to je menší riziko hrozby, než v případě, že ty data z firmy nebo ze sítě nebo odkudkoliv vynese vyloženě zaměstnanec? Když to, já teda nebudu říkat pouze svůj názor, já řeknu vlastně názor, nebo spíš teda jakoby výsledek výzkumu společnosti Ponemon Institute a ještě k podobným vlastně závěrům došla i vlastně americká tajná služba nebo FBI a ta vlastně přišla s tou myšlenkou nebo přišla s těmi výsledky, že až 80% veškerých bezpečnostních hrozeb tvoří právě zaměstnanci a lidi, co se pohybují uvnitř firmy. Takže tohle je docela šokující zjištění, když si vezmete, kolik ty firmy utratí za právě bezpečnostní nástroje, které řeší pouze vlastně ty vnější útoky. Do určité míry jsou automatizované, takže třeba na počet jich může být někdy více, ale když si vezmete, tak někdo, kdo k těm datům má jednoznačný bezprostřední přístup, tak může to mnohem víc ohrozit a teď komu to nemusí být pouze úmyslem, může to být vlastně nechtěně, třeba, jak jsem zmiňoval, někomu to pošle, tak je to mnohem větší riziko, než například nějaký ten hacker na té druhé straně světa, bezprostřednější. A
těch lidí, kteří ve firmě, kteří to udělají úmyslně, třeba vynesou na flash disku nebo e-mailem někomu pošlou citlivá data, nějaké finanční výsledky, cokoliv, je víc, dalo by se říct, že jich je víc, než těch, co to udělají neúmyslně? Těch je právě míň. Těch je míň. Těch je míň, ale o to víc je to potom katastrofálnější pro tu firmu, kde se to stane. Jo? Ono, jako ne každý těch zaměstnanců, kteří tohle třeba v průměru můžou tu firmu poškodit, je, řekněme, v těch větších firmách možná do nějakých 10-15%, kde by se mohlo něco takového stát a vlastně to bývají nějaké jednotlivé případy, které pokud zůstanou neodhaleny, tak pak se to té firmě často může krutě vymstít. Můžete o tom číst prostě dnes a denně v novinách, třeba v zahraničních, kde se prostě jaká velká společnost teď přišla o nějaké citlivé data, kde tam si někdo vynesl něco a pak za to může samozřejmě ta společnost, že neochránila ty data. Že? Vy ale přeci v tom musíte podléhat a vyrovnávat se s nějakou legislativou, pokud se nemýlím, že státy mají stanovené to, co firma může ty zaměstnance hlídat, jak se s tímhle vyrovnáte, protože vy už jste konkrétně zhruba v 50 zemích, k čemuž mimochodem gratuluji, to je pěkný výsledek. A v každé zemi je to přece úplně jinak, ne? Přesně to je nastavený práv, takže tohle musí být hrozná práce. Je to, řeknu to asi fakt na rovinu, je to šílené vlastně zajistit jakoby pro každou tu zemi. Nicméně v každé té zemi, kde my jsme, tak máme nějakého distributora, který má nějaké specialisty, kteří se tomu věnují. A my v součinnosti s nimi právě připravujeme, nebo to řešit to určité míry, jak jsme domluveni, protože řešit čistě oni, tak právě jakoby shodu s těmi standardy, s těmi legislativními standardy. A co bývá docela zajímavé, tak v některých těch zemích už se začínají objevovat i zákony, které vložně vynucují něco takového, aby ty firmy měly k tomu, aby se něco takového nestalo. Takže na jednu stranu jsou tam v tom našem produktu části, které vyloženě ten zaměstnavatel potřebuje k tomu, aby naplnil tu legislativní podobu. Na druhou stranu my jsme schopni mu pomoct k tomu, aby nebo managementu firem, aby nějakých těch legislativních standardů přímo dosáhla. Samozřejmě jsou tam některé části, které se týkají vlastně privacy issues, nebo vlastně konflikty potenciálně se soukromím právě díky tomu, že prostě pouštíme se na do určité míry tenký led. Ale to samozřejmě řešíme tak, aby ten zaměstnavatel samozřejmě byl v pořádku, jako ten náš zákazník v podstatě. Jo. A to řešíme právě i s konzultacemi našich partnerů, kteří potom provádí tu implementaci u zákazníků a tak dále. Takže vy se spíš tím zákonům podřizujete, než to, že byste to dělali třeba jako Facebook nebo Google, který zkusí, kam to jde, když je problém, tak začnou lobovat ve vládách a tak zkouší to přes soudy? Já si myslím, že ještě stále asi si netrvám tvrdit, abychom se srovnávali s takovouhle silou. Jasně. Takže jakoby zůstávám na zemi a určitě nebudu říkat něco, co není pravda. Jo. Takže to asi očividné. Takže samozřejmě jsme v tom, že tím zákonem se podřídit musíme. Samozřejmě na druhou stranu nebudeme, protože otevřeně jsou ty politiky v těch zemích nastaveny různě, takže někde je ta míra toho, jak si to může vykládat ten zaměstnavatel trošku větší. Třeba v té Evropské unii je to trošičku ostřejší, ale jsou ty způsoby, jak dosáhnout, aby ten zaměstnavatel byl bezproblémově krytej vůči těmto potenciálním problémům. Evropská komise, teď konkrétně Nelly Kroesová, paní, co má na starost digitální agendu v Evropské unii, přišla s návrhem zákonu, nebo už to ještě úplně návrh zákonu není, ale s myšlenkou, že by se soukromé firmy bezpečnostní, jako jste vy, jako je AVG, jako jsou další a další firmy, měly podílet na národní bezpečnosti, že by měly určovat strategii, měly by podléhat zákonům. Už jste tohle řešili, nebo to zatím není na pořadu dne? Tak zatím mi teda si troufám tvrdit, možná i zaklepu, že jsme zatím rádi v tom, že pořád řešíme čistě biznis a neřešíme zatím politiku. Na druhou stranu určitě by bylo vhodné, aby pokud už se ta politika nějakým způsobem řeší na nějaké právě tyto globální věci, aby se ptali lidi, kteří tomu do určité míry rozumí, mají s tím zkušenosti, protože přeci jenom, a teď se nechci nikoho dotknout, on už docela si jste viděli to video s tím Ryanairem, s tím šéfem teda toho Ryanairu, jak vystoupil ve Evropské komisi, mi se to docela líbilo. Takže jako můj názor směrem jako k politice, tak ten bych tady nějak moc nechtěl rozebírat, ale bylo by určitě dobrý, pokud by právě tyto organizace politického typu se ptali soukromého sektoru a odborníků, kteří tomu rozumí, k tomu, aby byli schopni opravdu kvalitně navrhnout tu legislativu tak, aby bylo pokud možno
nejvíce spokojených stran, jo, které se toho budou účastnit. Jo, teda, takže v tomto směru asi zaměstnavatel versus zaměstnanec, nebo obecně prostě, když už se bavíme o nějaké obecné security, tak asi jakýkoliv subjekt versus jakýkoliv jiný subjekt. Hostem dnešního vydání Connected je Jakub Mahdal ze společnosti Safetyka Technologies. Takže jestli jsem to dobře pochopil, vy jste s tím vaším produktem vstoupili do, dalo by se říct, neprobádané oblasti. Je to pravda nebo není? Respektive máte už nějakou konkurenci? No, to je vždycky taková zajímavá otázka. Já se na ní zkusím odpovědět. Samozřejmě konkurence ve smyslu toho, že oblast interních hrozeb, kterou jsem tady na začátku zmínil, je docela široká. Jo. Jak jsou ty externí hrozby, jsou různé typy, možná desítky produktů, které řeší určité specifické obrysy. Tak stejně tak ty interní hrozby obsahují velké množství lidí, nebo pardon, velké množství oblastí, které je potřeba řešit. Právě třeba produktově, částečně legislativně a tak dále. Takže co se týče právě té agendy, která se týká vlastně té technické části, tak si troufám tvrdit, že už náš produkt je na světě opravdu nejobecnější a tu problematiku interních hrozeb řeší opravdu nejlíp. Ve smyslu toho, jak jsou různě, jak řekněme, konkurenti, jak jsme se o tom bavili, že řeší jednotlivé aspekty, například konkrétně třeba to, jak jsme se bavili o tom monitorování. To už jsou produkty, které tady jsou na tomto trhu docela dlouho, už mnoho let, ale když to vezmu takhle, my vytváříme ty produkty tak, aby vlastně byla tam nějaká určitá úroveň umělé inteligence a aby z toho byly opravdu ty výstupy pro manažera srozumitelné, aby z toho bylo něco, co mu dává opravdu nějakou hodnotu a nějakou informaci, kterou může použít. Ne to, že to a to přesně dělá v tu dobu. Aby mu prostě dával nástroj v tom, že bacha tady na tady toto, to může být problém pro tebe za nějakou dobu. Jo? Takže něco v tomto duchu. Jo, když to řeknu pořád obecně, když to nekonkretizuju. No, protože mě jako překvapuje, že nikdo teda tak komplexní něco takové řeší. Vím, že třeba Izraelci dělají něco podobného, firma Checkpoint. Checkpointi, můžeme se klidně bavit o každém konkurentu zvlášť. Jo. Checkpoint třeba řeší oblast, nevím, jestli vůbec mi přísluší tady mluvit o konkurenci, jo, když to vezmu. Oni mají právě třeba ten produkt pro DLP, pro vlastně ochranu proti ztrátě dat. Ale to je právě, jak jsem říkal, jeden z těch aspektů celkově té problematiky interních hrozeb. Jestli mi rozumíte. Jo, je tam víc prostě věcí, které se musí řešit. Není to jenom o tom, že vy odhalíte možný únik, ale my jsme do určité míry schopni i předvídat, že ten únik třeba někdy v budoucnu bude. Ale pokud vy ten únik neodhalíte, například s tím právě běžným DLP produktem, tak máte zaděláno na problém, protože ten uživatel může například obejít, může si to vyfotit, ale tu informaci, že tento člověk je do určité míry nebezpečný, nebo to, že vlastně dělá nějakou činnost, která může do budoucna teprve znamenat ten problém, tak tady toto vlastně nikdo zatím neumí. Jak velká je vstupní bariéra na tento trh? Ku příkladu, když si nějaká velká bezpečnostní značka, jako tamhle Symantec, řekne, OK, budeme to dělat, no. Do roka jsme tam. Je to možné? Je to samozřejmě možné. Ale tím, že bys řekli, tak OK, kdo to dělá na tom trhu a toho si koupíme. Jo? To je ta nejjednodušší varianta, asi když to hodně zjednoduším, protože minimálně teda ta strategie těch velkých firm je taková, že skoupí v podstatě menší firmy, které jsou v té oblasti už nějakým způsobem etablované a dají jim novou akceleraci tím svým jménem a s kanály a vším prostě, že to je úplně jiný level. Ale když vy jste se ptal na ty vstupní bariéry, je to, když bych to zjednodušil, je to šílený, jo, jakoby dostat se tam, protože vy musíte za a teda dohnat ten state of the art, který v aktuálním stavu je, ze všech těch oblastí a udělat to takovým způsobem, abyste přinášel nějakou unikátní hodnotu pro všechny, a to nejenom produktově, to i vlastně pro všechny ty zúčastněné strany v samotné distribuci a samozřejmě i pro zákazníka se vším všude, protože on už má nějakou aktuální nabídku. A vytvořit fakt tyto produkty, to je obrovský challenge, protože potřebujete neskutečně chytré lidi, kteří té oblasti rozumí. A jakoby oblasti security, to jsou v podstatě opravdu lidi, kteří dříve například byli opravdu těmi hackery nebo byli těmi tvůrci vírů a podobně, že jsou schopni opravdu velmi kvalitně chápat tu problematiku a tu podstatu toho, co například ten operační systém, když fungujete na Windowsu, tak co tam vevnitř je a jakým způsobem to využít tak, aby a ohnout ten systém tak, protože on nevždycky to pustí, stejně tak to dělají antiviry. Takže jakoby to je velmi, velmi otevřená oblast. Takže je to náročné na čas, na lidi, na ladění, na všecko, protože musíte podporovat X platform a technologicky je to velmi, velmi obtížné a
za B, biznisově to taky není určitě. Takže tak. Co se týče těch kvalitních lidí, vy máte vlastně kompletně inženýrský tým v Brně. Ano. Pořád to platí, jak ano. Ten tým už je veliký. Za tu dobu, dejme tomu za tu dobu dvou let, co jste s tím začali přicházet nějak víc vidět? V podstatě tehdy nás bylo, jestli si dobře vzpomínám, nějakých asi 12 nebo 13 takhle nějakých lidí, teď nás 40, takže trošku jsme vyrostli a stále máme ještě jakoby ten většinový background v té technologické části, protože když ten produkt vytvoříte, tak ho musíte i testovat, musíte ho supportovat, musíte mít tady tohle zázemí docela velké, takže většinu týmu stále tvoří tito lidé. A vlastně další část je samozřejmě marketingový tým a sales tým, který nějakým způsobem pracuje právě na distribučních kanálech na tom, aby ten message zůstal, toho produktu zůstal stejný ve všech různých zemích. To je docela možná zajímavý, protože třeba komunikace toho našeho produktu ve Spojených státech je úplně odlišná k toho, jak se, no, jak se komunikuje pro Evropu, a to je úplně odlišné od toho, jak se to třeba komunikuje v Japonsku. Takže vždycky to nějakým způsobem ohnout zase takovým způsobem, aby to dávalo stejnou misi, že aby to na za A někoho neuráželo, za B bylo to dostatečně agresivní na to, aby si to lidé všimli a tak dále. Takže je tam hodně aspektů, co se musí řešit. Vy v tom Brně plánujete zůstat na pořád? Co se týče tohoto vývoje? Určitě, třeba? Já si myslím, a říkám to otevřeně, říkal jsem to, myslím, že už dříve, a Brno je prostě asi nejlepší IT město, protože máte tam 4 vysoké školy, které každý rok produkují docela velké množství velmi inteligentních lidí. A je to prostě fakt IT centrum, a nevím teda, jako nechci teďkom zase podporovat nevraživost českých měst, ale troufám si tvrdit, že v tomto směru je Brno určitě na špici. A to je asi všecko. No. Co se týče tak 40 lidí, kvalitních odborníků, to už něco stojí to živit, takže jak vy na tom jste právě z tohoto hlediska? Už generujete peníze, respektive vím, že v roce 2011 třeba jste byli ještě ve ztrátě asi skoro necelé 2 miliony korun. No. 1,8 myslím. No, no, no. Tak jasně, to je mladá společnost, která potřebuje investice, potřebuje to nějak napumpovat. Teď jste dostali tedy investici, která vás ocenila na tak 100 milionů korun zhruba. Jak to vidíte z tohohle finančního pohledu do blízké i vzdálenější budoucnosti? Tak vždycky v těch úvodních fázích, kdy jsou startupy a jak se tam kreslí taková ta hokejka, kdy vlastně z začátku je ta firma ve ztrátě a pak vlastně se má dostávat potom velmi rychle zase do plusu, a aby to investor nějakým způsobem, aby všichni investoři a všechny zúčastněné strany byli spokojeni, a to možno nadmíru, protože to riziko je tam v těch počátečních fázích samozřejmě hodně vysoké. Takže my jsme na tom teďkom v té fázi, že pro rok 2012 teďkom plánujeme už být, dal by se říct, hodně v zisku. A co se týče té realizace, tak se tomu opravdu velmi rychle blížíme. Co to znamená být hodně v zisku? Pokud bych měl teda už nějakým způsobem tady zveřejňovat nějaké čísla, tak někde ty odhady by mohly být 5 milionů eur při tržbách. To jsou spíš teda ty pozitivnější, protože ono teďkom ta klíčová věc je, jak moc se ty konkrétní trhy budou rozbíhat. Jo. Takže tady v podstatě můžeme teďkom házet hodně ciframi a je to hodně o tom, jakým způsobem budeme schopni s těmi partnery pracovat tak, aby oni nejrychleji rozbíhali ty trhy. Na druhou stranu ten druhý strop, protože to je obrovská oblast, tak chceme prostě, já už jsem někde říkal jinde, ale chceme prostě být jedním z takových dalších bezpečnostních velikánů, jako třeba už tedy AVG nebo Avast, ale právě v té druhé oblasti, v těch interních hrozbách, takže chtěli bychom to nějakým způsobem se dostat do těchto výšin, když tak to řeknu. Je to naše motivace. Mm-hmm. Říká Jakub Machdal ze společnosti Safetyka Technologies a vy sledujete pořád Connected. Když to tedy chcete hnát do takových výšin, to znamená, že jaký je ten exit té společnosti? Vy jednou vstoupíte podobně jako AVG nebo Avast na burzu někde v New Yorku, nebo jak bylo naznačeno, že velké firmy skupují tyhle hráče, které rozjíždí novou branži nebo novou oblast bezpečnosti, tak se necháte koupit za pěknou částku? Ono to jsou v podstatě nějaké dvě varianty, které bych ještě možná doplnil o nějakou třetí, to, že to zůstane v těch původních rukou, těch původních akcionářů. A zatím teda jsme, a to říkám zase znovu otevřeně, zatím ještě nemáme absolutně ponětí, co za těch pár roků opravdu bude, ve smyslu toho, jak bychom chtěli exitovat. Všechny tyto varianty jsou stále ve hře a tu strategii jsme ještě nějakým způsobem nenasměrovali, že chceme být za
5 let na burze, nebo 7 let, nebo ještě více, nebo ještě dříve naopak, ale nebo že bychom chtěli být za každou cenu skoupeni nějakým dalším komplementárním hráčem a tak dále. Takže ty varianty jsou zatím ještě stále otevřené. Mm-hmm. Jak se brněnská společnost, která vznikla, kterou založilo pár studentů vysokoškolských, dostane z tohoto prostředí až tam, tak daleko, že vaším třeba velkým zákazníkem je Telekom Malaysia? Mm-hmm. No, chce to, já nevím, možná se tady budu asi opakovat, ale nebo opakovat teda jakoby ještě řekněme řádově mnohem úspěšnější lidi, co už tady jistě byli, ale chce to asi opravdu hodně workoholismu a nadšení pro věc a prostě musíte mít lidi, kteří to opravdu hlavně chcou, jo, v tom týmu, protože jakoby přijít zase s něčím na trh, kdy prostě máte už nějaké prostě business zkušenosti za sebou. My jsme žádné business zkušenosti vůbec neměli. Jo. My jsme byli prostě banda těch vysokoškoláků s dlouhýma vlasama, kteří ani ze začátku nevěděli pořádně, co to business je. Dělali jsme tehdy před ještě hodně lety nějaký základní produkt, ani ten se nějak ani extra nějak neprodával, byť jsme z toho nějaké finance měli, ale namotivovalo nás to k tomu prostě studovat si o té oblasti víc a k tomu opravdu, abychom se chtěli dostat někdy na špičku v nějakém konkrétním trhu, tak to chce opravdu hodně obětí, jo? Nejenom biznisových, ale i osobních. Jo? Takže vlastně ten čas, všecko, no, prostě můžeme se bavit o více faktorech, ale je to čas nadšení, prostě ty lidi to musí bavit především. Vy jste teda teď zhruba asi v 50 zemích už prodáváte, prodáváte tedy většinou firmám, ale i státním institucím, pokud se nepletu. Ten prodej probíhá tedy přes partnery. Nemáte, že byste zakládali všude nějakou pobočku v 50 zemích, nebo respektive je to vůbec reálné, abyste ten biznis v takovým počtu přesně rozběhli tak sami? To asi jo. Těžko, ne? Jako nás je přesně tak, jak říkáte, jo. Nás je pár v podstatě. Jo. To je prostě nějaký klíčový tým, který musí být především jako dostatečně manažersky schopný na to, aby byl schopen uhendlovat prostě tu distribuci. Jo. Ta výhoda je v tom, že prostě my jsme si vyselektovali partnery, kteří na to opravdu mají, protože oni mají veškerou tu obchodní sílu, mají tu znalost toho trhu, mají prostě, je to naše v podstatě obrovská páka v tom, že oni ty pobočky mají, jsou schopni udělat i tu tvář té safetyky v té dané cílové zemi a to velmi úspěšně a mají už existující kanály, kterým jsou schopni to dostat těm zákazníkům, kterým to my potřebujeme. Takže je to přesně i ta cesta toho, když to nazvu, toho našeho úspěchu, jo, jak se ho snažíme budovat. Takže asi tak. Takže neplánujete třeba budovat nějaké pobočky, já nevím, Silicon Valley, v Číně, já nevím, kde všude? Co se týče plánu těch poboček, tak určitě minimálně na té úrovni toho organizačního, když to řeknu, prostě manažerského lokálního týmu, který by byl prodloužena ruka naší hlavní safetyky tady v Brně, nebo tady v České republice, když to zobecním. Takže nejsou v plánu vytvářet opravdu nějaké pobočky, že bychom třeba část... Měli by to být především teda business buňky, jo, no? Měli by to být prostě business části, kde, no, business entity, které v těch zemích budou a budou pomáhat právě těm partnerům k tomu, aby byli schopni prodávat, protože oni ten trh znají nejlíp. Jo? My, když bychom šli na nový trh, tak o tom nevíme nic a musíme opravdu jít s hráči, kteří jsou úspěšní na tom trhu a mají motivaci nás dělat, no, mají motivaci nás prodávat. Je to těžké se dostat k těm partnerům, nebo se ozývají sami? No, taky tak, jo. No, je docela těžké se dostat k těm partnerům, kteří o nás neví a třeba by nás chtěli dělat, protože můžou si říct, co to je, jak to je, ale nejtěžší to bylo asi opravdu v těch úvodních fázích, kdy prostě neměli jsme třeba nějakou už trakci ve smyslu toho, že ti distributoři se mezi sebou relativně znají některé typy, takže teď jsme spíš v té fázi, že už se nám často ti distributoři ozvou sami. Například teď na Cebitu nás oslovilo několik distributorů, co mají zájem třeba pro Asii a pro ještě vlastně některé africké země právě si v tyku začít distribuovat. A v těch začátcích to bylo samozřejmě o tom, že my jsme museli si udělat ten domácí úkol, najít si prostě ty ideální typy těch distributorů, kteří pak je oslovit, pak s nima mít takovou tu nekrátkou, docela dlouhou zástupní fázi, kdy prostě se oťukáváme, jestli zjišťujeme, jestli prostě to bude opravdu vhodné vybudovat si důvěru na jedné, na druhé straně a pakliže teda toto funguje, tak pak s nima se do toho opravdu pustit a trval to čas, úsilí a taky nervy, jako kdyby už se k tomu zase vrátilo.
Jak velkým firmám vy jako dokážete prodávat ten produkt? Protože máte třeba páky na to, abyste přišli do opravdu velké korporace, kde by se nakoupilo 20 000 licencí vašeho softwaru, nebo spíš zatím míříte po lehoučku nějakých 100 lidí? Přesně tak, my spíš zatím vybíráme, nebo přes naše partnery jdeme po nějakých postupných krocích, nemůžeme prostě skákat přes patra, byť teda ti zákazníci jsou, co máme v pipeline, už i řádově větší. A právě třeba ten Telekom Malaysia byl zrovna jedno z takových případů, kdy opravdu my jsme schopni být zastřešení tím partnerem natolik, že pokud je tam ta důvěra na všech těch částí toho řetězce, pak už nehraje třeba velikost toho vendora takovou roli, jo, protože vycházíme z toho, že to, co jsme si splnili, vytyčili, to si vzájemně plníme to dlouhodobě, takže ta důvěra tam nějakým způsobem vzniká a díky tomu jsou schopni nám věřit a pak se jim to i potvrzuje, že ty společnosti mají to, co jim bylo slíbeno. Jak veliký konkrétně tenhle trh může být s tím, co děláte vy? No, my jsme právě zkoušeli, uvažovali právě nad tím, já jsem tady definoval něco takového, že do určité míry ten trh je vytvářen tím, že jsou tady nějaké interní hrozby. Jo. Jsme tady tohle definovali a ten trh, když bychom poslepovali z těch menších trhů, tak teď to vezmu z těch jednotlivých částí, tak aktuálně je už v miliardách dolarů. A co jsem zjišťoval, nějaké ještě další informace s našimi kolegy, tak je to nějakých meziročně 30% nahoru vlastně, že to roste. Takže je to teď v té fázi, kde ten trh se pomaličku začíná dostávat k těm klientům a je to stále velmi rostoucí oblast. To teda určitě, kolik byste tak chtěli procent z těch miliard dolarů? Jak velký část koláče toho trhu? V rámci teda toho, protože my jsme jako ve specifické nice, protože je to hodně velký trh, ale pokud bychom si to měli fakt jakoby zajít do té naší míry, tak tam bychom chtěli být dominantním hráčem. Jo. Nebyli jsme zatím ještě schopni opravdu přesně zjistit, kolik z těch miliard, kolik to tak jakoby je. Vlastně jsme schopni těch uživatelů přesvědčit na to, aby si pořídili právě jakoby to obecné řešení a to vlastně my teď na tom ještě pracujeme, abychom zjistili, co vlastně je přesně ten náš trh se vším všudy. Možná to může znít fakt docela naivně z naší strany, ale je to docela challenge vlastně zjistit si, co ten nově otvírající se trh vlastně ze všem všudy obnáší. Takže my často vlastně bereme těm větším, ale bereme těm stávajícím řešením a pak dostáváme je na tu naši loď, když to vynuším. Konkrétně váš podíl ve firmě Safetyka Technologies je 66%, je to aktuální údaj, 23% má investor Ondřej Tomek, ano, který vám dal nějaké ty peníze a zbytek je rozdělené mezi vaše nějaké kmenové zaměstnance. V podstatě ano. Plánujete tyto podíly nějak ponechat, respektive scháníte třeba další peníze, že byste si ukradli z 66% třeba dalších 20%? Já takovou strategii osobně nemám, teda, že bych chtěl za každou cenu zvyšovat svůj podíl ve firmě. Byly i tendence, že si někdo chtěl koupit nějakou část podílu třeba z mého a tak, ale já bych to zatím nechal na té úrovni, jaká je. Takže chcete být, prostě mít to hlavní hlaso, nebo to určitě, hlavní slovo? Určitě bych chtěl mít stále to hlasovací právo. Vycházím z toho, že nebo aspoň teda zatím jsme se s founderem, nebo teda s investorem a s kolegy vlastně shodli na tom, že bude vhodné, aby ta Safetyka byla vedena tak, jak je vedena doposud, s tím, že se spíš do určité míry korigovala dlouhodobá strategie, co bychom chtěli, ale to základní vedení té společnosti by mělo být ponechané na founderech, tudíž je, a tudíž to chceme i ponechat do budoucna takto. Dobře, tak já děkuji za návštěvu, přeji hodně štěstí a snad se zase brzy uvidíme. Děkuji mnohokrát za pozvání. A rozloučím se i s vámi diváky a budu se těšit u dalšího sledování pořadu Connected na viděnou.